být. Čau. Tam je to auto, my jsme tady zastavili, protože paní nás známali jsme kolem. Hasiči asi už jedou, pak říkám, teď už tam teda 20 minut, jo? 20 minut? Dobrý den. Já nemám čím to rozbít, tak je děcko. Já bych vzal tohle okýnko, protože to nezasáhne. Jestli souhlasíte? Souhlasíte. Rozbijem, jo? Tam lezí, to nepořežete. Ahoj. Neplač, neplač. Ahoj. Ahoj. Dobrý, dobrý, najdem klíčky, jo? Malá měla ruku. Už to je. Děkuju moc. Není za co vůbec. Klíče vám dám? Jo, děkuju. Dobře, už jsem u maminy. Dobrý, je to.